Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou U, prázdný kruh, a pustíme se do druhého cvičení. Prosím, samostatně přečtěte zadání, přerušte video a vyřešte celé cvičení. Potom se k videu vraťte. Svá řešení porovnáme a prosím, ještě si připravte ten stěratelný fix s tabulkou. Budeme to potřebovat tady k interaktivnímu cvičení. Takže, ano, přerušíte video a dáte se do práce. Výborně, děkuji. Tak, co jste si přečetli za zadání, co tady bylo? Říkej a vybírej. Takže jste si nejdříve řekli, co tady máme za obrázky. Takže je zde učitel, co je tohle? Ucho, boty, holky říkají lodičky, dobře. Umyvadlo, ubrus a ještě talíř, fajn. Tak, vybereme u modré šipky, Tady uděláme křížek. Udělali jste ho tam? Ano. Učitel U, takže křížek zde je. Tady u šipky oranžové bude křížek? Ano. U U, u červené? Hm, nemáte ho tam, říkáte. Dobře. U bílé šipky máte křížek? Umyvadlo U, dobře. Zelená šipka? Ano, ubrus. U a talíř. Ne, ten nezačíná na u. U žluté šipky nemáte křížek. Tak, takhle jsme to vyřešili. Máte to taky tak? Výborně. Fajn, takže naše řešení se shodují, takže to budeme mít dobře. No a teďka to interaktivní cvičení. Tak, řekněte si, co tady je. A buď mi Ukažte, které písmeno mám přesunout, a nebo ho napište na tu tabulku. Dobře, co jste napsali? Jo, učitel U, výborně. Zelená barva nám říká, že to je dobře, a jdeme dál. Hm. Princezna, kdeže je? P. Jo, tady dole, děkuji. P. Řekli jste si, co to je? A? Na začátku má. Dobře, a kde to je? Nebo jak to vypadá? Ukaž mi to. Stůl s. Mhm. Samostatně, klidně. Ubrus u. Ano. Sněhulák s Ucho, U. Postel. Tak, jak vypadá P? Jste to už zapomněl? A, nezapomněli. Postel. P. Umyvadlo U. Ono nám to U jako umyvadlo taky vypadá, vidíte? Že jo? Tady bychom klidně mohli nale, nalít vodu. A ještě dáme listí L. A ještě tady něco je. A učitele už jsme měli. Bezvadný, takže druhé cvičení je za námi. Umíte perfektně určit písmeno na začátku slov.